Ahoj, já jsem Stevie a já vás vítám u našeho dnešního videa. Dneska je to video trošku netradiční, protože není gameplay, ale chci vám ukázat, jak si jednoduše, poměrně jednoduše, stahovat vlastně videa z YouTube a z jiných sociálních sítí, jako je třeba Facebook a tak dále. Nebudu je všechny jmenovat, protože bychom nebyli do půlnoci. Ono není tak brzo, aby to bylo dlouhý, takže to. Tady samozřejmě vidíte náš kanál, kdybyste někdo nevěděl, tak když tak klikněte určitě tady, klikněte na tlačítko odebírat, což vám teď předvedu. Ano, OK. A tady dáte zvoneček, uložit. Zvoneček. Jo. Tady dáte tohleto a dáte uložit. Takže tohleto. Já tady samozřejmě vypnu, jelikož nejsem egoista a nebudu prostě ze svého druhého účtu odebírat tenhle kanál, nebo ne můj druhý účet, to je účet ségry, jo, ale prostě pochopte. Takže jednoduchý. Ale jdeme na to stahování videí z YouTube. Takže nejdřív si vybereme nějaké video, přičemž si snížíme zvuk, to znamená, že uděláme tohle. Tak, vybereme si nějaké video, třeba náš Minecraft Let's Play 5. Samozřejmě tady vidíte úplně všechno, co tady vyskakuje, známe. Tak. Tady to běží a tady dáte sdílet. Je to důležitý, nebude to sdílet, jen tady klikněte na sdílet. A tady máte sdílet. Tady to. Když zaškrtnete začátek, tak se vám nestáhne celý video, takže tohoto odškrtněte, když to máte. A takhle na to klikněte. A dejte Ctrl+C. Pak si najdeme stránku, kterou máte v popisku, je to video.vševědnom.cz. Upozorňuji, to není reklama, pouze říkám, že to jde použít a že jsem to párkrát používal. Opravdu není to reklama z mé strany. Tady takhle z tohleto. Vidíte, zabezpečeno, prostě je to bezpečný. Samozřejmě tohle nechci zobrazovat. A teď. Tady to je takový online, kde si můžete za první vybrat kvalitu. Takže nízká, normální, vysoká, HD 720, HD 1080 a HD 4K. Jo. Ty zmizni. To byl druhý program. To vám nechci teď prozrazovat, to je druhý program, který budeme používat. A tohle má jednu nevýhodu. Jelikož tohleto anonymně, z tohle anonymně můžete za den stáhnout z jedné IP adresy, to znamená z jednoho zařízení, maximálně 3 videa. A když jste přihlášení, tak 5 videí. Což je docela málo, když chcete dělat třeba něco většího, třeba když potřebujete 8 videí do nějakého, nevím, CDčka, tak tady to je to. Ale jednoduše vezmete ten odkaz, který jsme si před chvílí nakopírovali, tady klikněte a dáte Ctrl+V. Odkaz se zobrazí, vyberete si kvalitu, v mém případě HD 4K. A máme, dejme tomu, pokračovat. Tak to bych to mohl anonymně udělat třeba 3krát. Tady počkáte 30 sekund, než to budete moct stáhnout. A pak si to můžete prostě stáhnout a to video dá používat, má to prostě už svoje vlastní. Jenom bych si dával pozor, že už některé kanály mají jiný autorský právo. A z některých to není stahovat, nebo je to trestný, takže vždycky je to napsaný v popisku. Tak, 5 sekund. Samozřejmě vidíte, že to je HD kvalita, prostě 4K. Jinak tohoto nejde normálně v Internet Explorer. Tady na to potřebujete mít prohlížeč Chrome, protože jinak tam jdou jenom menší kvality. Tam na to se strašně blbě kliká, mají to nějaký rozbitý na jiných prohlížečích. Tady vidíme nějaká videa, u kterých nechci říkat, od koho jsou. A tady můžeme třeba dát uložit prostě a začne se stahovat. Uvidíme za chvilku. Bude to ukázaný za chvilku hned. Jo, tady vidíte, stahuje se, bude se stahovat ještě 8 minut a já své video nechci. Takže tohle zruším. Tady dáte zrušit, když to nechcete. Přerušeno, křížek. Takže to by byl první způsob, jak si stáhnout video z YouTube. Ale je omezený prostě na 5 stažení, když se zaregistrujete tady
No prostě, tady dáte registrace a můžete se registrovat. To teď dělat nebudu, protože to není úplně, nejsme tady od toho. A ano, tady už vidíme další program, který k tomu je určený, který si ovšem musíte nainstalovat. Je to strašně jednoduchý. Ukážu vám, jak začít, doufám, že všichni umíte. Jinak tohleto zmizíme, aby to aby nestrašilo, tak dáme odstranit jenom. Ano, pokračovat. Takže tohleto, jo, musíte maximalizovat samozřejmě. No, D2. Je to vlastně takový stahovač videí. Ale můžete tam stahovat hodně videí zároveň a z toho to prostě vydá jakože program. Začneme nakopírovat odkaz. Hej. Na D2. Tady zadáte si tohoto, máte taky v popisku, takže jdunalder.org, což je vlastně stránka. Vypadá takhle, moc hezky se to netváří. Když také určitě můžete podpořit, tady kliknutím na to tlačítko. Ale tady dáte Donald here. Jednoduše na to klikněte. A ono vás to přesměruje na stránku, kde si vyberete operační systém. Já si vyberu Windows, protože já mám Windows. Nevím jak vy, já mám Windows. Někdo má Linux, někdo Mac. Prostě každý má své. A tady se vám to zobrazí. A tady máte vlastně Dunalt 32/64 bitovou web installer. Na to klikněte a on se vám otevře další stránka, kterou vám zablokuje antivirový program, na což pozor, ona ta stránka vám nic neudělá, mám to v počítači, antivirák ten program normálně akceptuje, nic to nedělá, jenomže ta stránka je s potenciálně nebezpečným obsahem. Jinak PS levný antiviráky to nedělají, takže když tak se ještě klikněte na antivirák, dejte si dejme tomu nastavení a dejte dočasně vypnout antivirovou a antispawnerovou ochranu. Použít a dejme tomu, že my chceme vypnout na 10 minut. Tak, teď nám to zčervená, bude se stěžovat, ale to nám nevadí. Takže znovu klikneme na Windows, na odkaz a teď se nám otevře naše stránka, kterou jsme očekávali. Jestli ho chceme vlastně stáhnout. To znamená, že dáte prostě extrahovat a nainstalovat prostě jednoduše. Tady klikněte a ono se to nainstaluje prostě jednoduchý. Stali se to teda z Maggie, takže takový jednoduchý strašně. No. Já jsem se tam díval tam. Takže tady se dostáhněte normálně z Maggie, tady dáte tohle, dáte tady do not trump you browse a úplně obyčejně se to stáhne, to snad všichni zvládnete. Pak nainstalujete, projdete si nějakým rozhraním, jednoduchým. Na to taky natočím tutoriál, jak nainstalovat tohleto, protože věřím, že se o to budete psát do komentářů, nebo doufám, že ne, protože je to úplně stupidní. Ano, pokud to neumíte, se stupidní. Takže já to zavřu a přesuneme se do toho programu. Program vypadá v základě takto. Vím, že tam možná se vám moc nelíbí, ale vlastně tady máme věci, které já jsem měl, já je smažu, aby vás tady nebordelizovali. Dáte odstranit jenom, jednoduchý. Vidíte tady prostě čistý. Tady je nějaký, kde můžete mít odkudkoliv vlastně nějaký přístup. Je to divný, ale jo, je to tak prostě. A tady můžete přispět, kde můžete vlastně jim dát nějaký peníze, prostě poslat. A tak dejme tomu, že dáte třeba stahování nebo sběrač odkazů, to je jedno. A tady máte přidat nové odkazy. Tady je analyzovat a přidat odkazy, jakoby z YouTube. Takže dáte třeba ctrl na ten odkaz, který jsme si už předtím skopírovali. A dáte pokračovat. Teď to bude chvilku analyzovat a najdete do YouTube. A máte to ve sběrači odkazů. Vidíte, mělo by tam být 4 ze 4 online, jinak by tam měla být nějaká chyba. Když se vám to rozdělí na 2 soubory, smažte je a znovu na ten odkaz vložte.
a tady klikněte tady na to. Vidíte, máte online a je všechno v pohodě, takže pokud je to takhle ve sběrači souborů, máte tady prostě to, co chcete mít. Já vím, že mám anglicky, no, tak to bude ještě sranda. Protože ten program je anglický a pokud nevíte někdo, tak můj YouTube kanál je vlastně ve 2 verzích. A vlastně v český a v anglický. Vlastně Češi, kteří se na mě koukají v Česku, tak vy to vidíte v české verzi právě teď. A Angličani tam vidí anglickou verzi, kde to překládá Google překladač. To znamená, že vlastně tohle to bude v anglické verzi, omlouvám se, ale jo. Moje chyba to není. Možná, že byste si s tím nějak pohráli. Podle mě online jde stahovat ta původní. Takže ale máte prostě sbírač odkazů, to, co potřebujete, jo, nějakou velikost, hostitel YouTube a máte tady dostupnost 4 ze 4 online. Klikněte tady na tu šipku. A tady se to přepne na stahování a ve stahování tady vidíte průběh, kolik procent už je staženo. A tady nahoře vidíte takovou vlnku, jak se to stahuje, prostě jednoduchý. Všichni to chápeme, podle mě. Tohle je podle mě úplně strašně jednoduchý. Ničeho jiného se tady podle mě nemusíte všímat, jo. To si stahovat nebudu, protože to nepotřebuju, takže tady dám stop. Jo, já tady udělám bordel a tady dám odstranit. Sbírač odkazů, jo, tam taky zmizel. Ale když bych tady napsal třeba... Třeba když máte nějakého youtubera, který dělá jenom český videa, tak to bude 100% český. Jak ještě to udělat, aby to bylo vyloženě český, třeba tady to... jo. Pokud chcete mít třeba takhle ta chodba a plány, jako mám třeba teď já, tak klikněte tady nahoru a zmáčkněte, jo, jenom to je dobrý stát úplně na začátek, takže úplně na start, na 0. A počkat, až se to načíst. A tady to kopírujete, Ctrl+C. A teď by to podle mě mělo ve sběrači odkazů, jo. Takže jinak ještě, jinak. Když ten program má jednu funkci, že máte nainstalovaný a klikněte na to. Protože si něco označíte, dejme tomu. A zmáčkněte Ctrl+C. Tak my počkáme, až nám vyběhne náš programek. Ctrl+C. Ještě mi. Já se omlouvám. Já za chvilku jsem, no prostě, věřte mi. Jsem zpět, omlouvám se, hovořil jsem, měl jsem telefonát. A takže to jsem nakopíroval, když tak tam dáte ještě jednou, takže bum bum. Tak dáte Ctrl+C. A teď když tak klikněte na ten program, který máte otevřený v okně. A klikněte ještě jednou na sbírač souboru. Halo, analyzovat, prosím. Ono to fungovalo. Aha, jo. Tady. Aha, protože to už tam bylo. Dáte odstranit, delete, pokračovat. Takže dejme tomu, že tady prostě je takhle. Takhle a dáte Ctrl+C. A klikněte na tenhle program. Jestli si toho náhodou všimne. Mohl by si toho všimnout, prosím. On tomu teď trochu trvá to, ale... Ano. Zavřít. Ne. Tak, tady můžeme zmáhnout třeba tohle. Prostě občas vám tady vyjde taková tabulka. Já zkusím nakopírovat jakýkoliv jiný odkaz. Třeba vezmeme tenhle, tady dávám skliknu a dám Ctrl+C. Tak vidíte, tady nám vyjelo analyzovat schránku. Tam je trvání, nalezeno odkazů, nalezeno balíčků, online, fronta kontroly odkazů, websah frontu a stav hotovo. To znamená, že když se to skopíroval, ten odkaz se sám dal do toho programu. Takže tady už je automaticky, to znamená, že většinou ho není potřeba přidat nové odkazy. Pokud samozřejmě tady nechcete mít každý video, který si kopírujete a třeba posíláte mezi kámošema, tak stačí, když kliknete tady na ten křížek,
teda jde ukončit AJ Junior. A on se vlastně ukončí a už nebude dělat ten bordel. Tak, natáčíme 15 minut, tohle by bylo ode mě pro tuto chvíli vše. Určitě se těšte na další let's play, tutoriály, vlogy. Když tak do komentářů pište, co byste chtěli vidět, dejte odběr, zvoneček, like a sdílejte. Loučí se s váma Stevie TV.